na setkání VIP hostů Českého slavíka Matony 2013, které se, jak už tradičně, koná v hotelu Ambasádor na Václavském náměstí. Dnešní večer bude plný hvězd, ale hlavně slavíků a slavic roku 2013. Český slavík je anketa popularity českých a slovenských zpěváků, zpěvaček a skupin, organizovaná od roku 1962 do roku 1991 časopisem Mladý svět pod názvem Zlatý slavík. Od zhruba 70. let do 20. století do pádu komunismu byly jeho výsledky z politických důvodů falšovány. V roce 1996 byla tato anketa obnovena pod novým názvem Český slavík. Od roku 1999 je anketa sponzorována minerální vodou Matony a oficiálním názvem ankety je Český slavík Matony. Ceny se udělují ve čtyřech kategoriích. Kategorie zpěváci, zpěvačky, skupina a absolutní slavík. Mezi absolutní stálice udělování českých slavíků a českých slavíků Matony patří bez pochyby hvězdy jako Karel Gott, Lucie Bílá, Aneta Langerová, Tomáš Klus a nebo například skupina Kabát, Olympic a Činasky. Jaké jsou pocity hvězd po vyhlášení prestižní ankety, jsem se ptala přímo těch nejpovolanějších. Vzpomenete si, kdy jste poprvé držela tohoto slavíka v ruce? Jaký to byl pocit? Úplně jiný než teď. Tenkrát jsem si myslela, že to je úplná náhoda a říkala jsem si, že si to budu moc pamatovat, protože už to nikdy nestane. Od té doby se to stalo už 16krát a je to krásný pocit, nádherný. Přála bych ho každému. Co pro vás znamená vítězství v anketě Český slavík Matony? Znamená to pro mě hodně, protože to je divácká anketa. Mám radost, protože to dávají, ty hlasy dávají lidi, kteří chodí na mý koncerty. A evidentně je pořád ještě bavím a to je hrozně důležitý. Já už jsem v té branži hrozně dlouho, ale miluju tu svoji práci a jestli mají lidi pocit, že jsem jim platná a že ji dělám dobře, tak budu ji dělat dobře takhle, respektive takhle ráda pořád dál. Miluju to povolání. Fakt. Kde vás ve vaší práci nejvíce podporuje? Tak já mám pocit, že ty strážní anděle, který mám okolo sebe, protože těch asi bude hodně. Letos si hodně teda mákli, protože začátek roku nebyl zase tak úplně veselý, ale pak to bylo krásný na mém černobílým turné. A tam se o mě staral pan režisér a celý tým lidí, který jsem ukecala, aby šli stejným směrem jako já. A to turné bylo krásný. Za dětskou televizi Média TV se s vámi loučí Adéla Částková a Lucka Bílá, ahoj.